Takže čus, já mám tě dalšího videa tady z VTLS a dneska jsem tu s Kopizem za znalez jedničce. Čau, čau. A dneska si zahrajeme pár v survivalu, budu se snažit jich udělat tak 5 a 6. Ať to nějak natáhneme na těch 40 minut, no 30, uvidíme. Takže dáme si tady první survival, který je tady hned před policejní stanicí v lese. A jsme tady zatím jenom my dva, jen ty pičo, nás to nějak moc. A uvidíme teda, no hele, už se nám to startlo, takže uvidíme. Tak hele, hnedko SMGčko, čas, hele, to jdeme dokonce i proti policajtům, tak to je super. No to je vždycky přizpůsobené. Fest, líbí se mi to, jak je to udělané. Je to super. Tak hele, ale jo, já si myslím, že teďko jak nás tu je tolik, že tady u té policejní stanice to bude kratší než to v minulém videu. V minulém videu jsem dělal toho nad... To bych vlastně Michal neříkal, jsem dělal toho, ne? Té medogové vile, ne? Tak to jsi mi neříkal, nevím. No, tak tam to je prostě pičo úplně na dlouho, tam je to úplně těžké. Jako tam to je taky ten survival. Jo, ale tam je ten survival úplně pičo takový, že na dlouho, víš jak, bo to je velká místnost, víš jak. Tak. Nebo než je místnost, ale je to prostě velký objekt, takže tam je těch. Takže tam toho je víc, víš jak. Tady máme dvě vlny a máme vole minutu, víš jak. Takže to je, tady to je lepší, jak si ptal, tady to. 10 vln jde mnou. 10, no, ale tak to je GTA 5, víš jak. Tě začnu střílet, jestli co? Čupnul, aby to napíše, nepoužívejte cíbak. Fakt? Prdko, nežel mi ty vesty. Musím být vychcený, ne? Čo mám čtej, kamo, to je čtvrtá vlna a furt jsem bez vesty. Fakt? Počkej, já si vezmu ten Deagle. S Deaglem se to hraje asi piče nejlíp, no. Tady máš vestu. Tady kamo, to jsou také mrky ti. Vem si tu vestu, tu máš. Tady, nevidím. Pojď sem. Je tam. O, taká šacha. Tak co ti je? Ty pičo, to je celku hard, mare. Hlavně odhadnout tu vzdálenost, víš jak. Je to hlavně o té vzdálenosti. Oh. Ale jo, já asi budu hrát s tím Deaglem, mi to vyhovuje, hej. Je to super. Ale těch survivalů celku dost, takže to se mi líbí, no. Jak je to udělané tak, že prostě těch survivalů není, mare, že málo, ale jich fakt dost, no. A hlavně ty survivaly zabaví takové lidi, jako jsem já, vole, taky hyperaktivní. Když si to vezmeš a potom dohraješ, tak hlavně dostaneš nějakou finanční odměnu, takže to je taky parada. Jo? Fakt? 25 tisíc jsem dostal. Tak pokaždé, no. Pokaždé nevím? No tak pokaždé máš 25, víš jak, ale já jsem to myslel tak, že dostaneš jako, když všechny uděláš, že dostaneš jako nějakou finanční odměnu. Tak jsem to myslel. Jo, takže tak to myslel. Jako všech, když tak to jsou ty achievementy, víš co? 50, 50, 100. Vím, že vole, za všechny hejsty máš nějakých 1 mega, no. A ty máš kolik peněz vůbec? Já? Tak já jsem kupoval hlavně to, koruny. CZ-kačka jsem kupoval, takže... Takže máš kolik? 470 tisíc. Tak to máš klidu, piče, na to, že máš 50 hodin. Tak co kudu. 70 už, no. Nevím ani. Try harder, no. Ale jo, kam baví mě to jak cibli. Je to super, pičo, ty survivaly. Hlavně pičo, big up nejsobě, jak to akorát se mi, akorát se mi tam stalo už asi tak dvakrát. Se mi stala taká jedna fajná věc. Že jsem snažil někam skočit a mi to buglo. A vypadalo to tak, že prostě se furt snažím někam vylézt a u toho jsem běhal. Takže jsem se bugl, nemohl jsem střílet, nemohl jsem chodit, nemohl jsem nic. Tak to je bug sampu, víš, jak to není bug toho serveru, piče, za to prostě nemůže ten server jako takhle, ale to je prostě, vole, sampu, víš, jak to je prostě s tím nic. Jo, že to bylo docela náhodno, asi tak dvakrát nebo třikrát, prostě myslím si, že skočíš, teď se to bugne a ty jenom běžíš, nic nemůžu dělat. Že ti tam furt někdo volá, hej. Že co? Že ti tam furt někdo volá. Tak to je papoušek, ale piče, on je jako asi tak
co ale dosa daleko jako ode mě. No pokoje, vole. Ty už to slyšíš, vole. Jo, slyším, no, to je husté. Koliká ta pičtou, že jsem na vlna, jo, hustě. Leč? Ale docela dost ubíraj. Jo, že je k cípka mu, už vždycky mu berou pič, co vestují. Oni berou dobře pičo, hlavně když jdeš na blízku. No právě, já si jenom přibližím, vole. Nehej mi ty apička, jej. Jež do řitě, tam jež dozadu. A podívej se, kolik mám já pičo. Víš jak? Máš ještě, nemáš vestu, já to mě mrzí. Ou, no a pojď se na mě, no. No, já jsem mrtvý, víš jak. No, já taky. Ty pičo, nevadí, no. Tak, tak jsme chcipli, no. Taky dojeb. Nevadí, tak dáme teďko mu skateparku. Jsem tam jenom viděl, jak mám to jedno hapečko, ne? No jo. Piče, oni dobře dávají, piče, to nejsou peže nubové, že? Počkej, tu je další, ej. Fakt? Jo. Piče, je co kudo zdej. Tady přímo hned vedle policejní stanice je další, víš jak. Jsem ti asi stejně, jo, tady jich je fakt, že hodně, no. Ne, to je deathmatch, Oni tam nechali stejné ikonky, tak se dá zůstat skateparku. U skateparku by měl být jeden, ale já tu žádný nevidím. Tak asi špatná informace, co mi ten týpek napsal. Jo, asi Jefferson Hotel si myslím, ale to bude asi taky deathmatch, piče. Nevadí, ty vlastně vedle mě být vůbec nemusíš, protože ty stačí, když se připojíš přes chat, že? Oho, stačí, když dám survival. No fest. Takže já jedu tam, kde je to. Zkus to prostě někde najít, polo se, víš jak. To je ve výsledku, ty to ani nemusíš vědět, kde to je, protože to prostě najdeš, víš jak. Ne, to je taky, no tak asi, já se podívám, jestli tu není ještě nějaký vlos. Tady podle toho, co mi ten týpek psal, je kamenolom, Miami Beach, potom nádraží v LS, nádraží v lesu, tak to vím. A Miami Beach, tak pičo Miami Beach, to ani v lesu není, ale pičo nádraží vím, takže když tak nádraží a potom ještě v kamenolomu a vlevo si říkal, že víš ty, ne? OK. Takže podívám se, vole, na ten kam, na ten kamion. Na to nadraží a Miami Beach to asi se Veronu Beach. Nejspíš. Já už pomalu půjdu do toho leva. Na co? Tak já se napojím potom pomocí chatu. No vlastně ne, kokotina. Já potom pojedem. To je zbytečné, víš jak. U toho nadraží jsem teďka momentálně. No já taky. Připojice? Taky tu nic nevidím. U nadraží, teď survival. Jo? Čivo u nadraží v tom, to je z druhé strany, jak jdeš. Jo, tohle nadraží, já jsem se to druhé pič, říkám, co? Jo. To tak bylo docela hustě na střechu, je. Tam je, já jsem ani neviděl. Čak, kde je tenhle, vole? Tu má být ještě nějaký, jo, on bude asi pod tím, že? To je on je zaprvé tam vzadu a potom ještě tam pod tím, no. To je vychcané, že oni se spavnují dole, hej. To je vychcené, jak cip. Přímo tady vidím fajně vestu. Oni vždycky až ve druhé, třetí vlně, už tam jsou nějaké normální zbraně. A tak s těma pistolkama se dá, víš, jako výsledku píče, ty pistolky to máš, vole. Ale on je vole, pod tím, on je tam dole. No však, fest. Co jsi žral, ty hajzle? Čemu tady jsem se teď bugl, tyhle? Jsem tady co dobubil, jako. Digon, prodám celou wheat farmu. Digon, už mají ty brokovnice, hustě.
brokovnice A já tady furt s jenom. pistolkama. A oni kámo z brokovnice ti i z dálky uberu, jak svině. Jo, fest. Jsem těžce nepobral. Ale oni hlavně to je piče nastavené tak, že oni ti berou dozad, víš, jak oni ti berou. Do těch zad to máš nejlíp, že? Do těch zad. Mám shotgunu. Já taky, no. S tou brokovnici to jde. Piče, ještě by to chtěl tu belou brokovnici, tu spasmu, no. To je nejlepší. Sávny na NPCčka. Co? Sávny na to na NPCčka. Ty pičo, no, to by se jelo jinak. Fajhard. Brachon se ani nespavnul, už do mě střílel. To je masakr. Brachu, už jsem myslel, že jsem zase mrtvý. No, už asi zase jsem, piče. Ty piče, taká hlava, tak to ústě. Mám makačku. A už mám fa, už mám díkla. Styl, digli, lače, zikci. Tež mám makačko. Tak ty tam máš tu dobrou kemp pozici, že? Tam nahoře, tam jo, vezmeš, vyskočíš nahoru, na tu střechu a to je ideálka. Tu otříš všechny. Jo, že? To je lačis. Ještě piče sniperku by to chtěl, hej. Minigun. Jo, no, to by bylo víc lačis. Fajně, ty zbraně hezky si vezmu. Hele, tady pěkně brnko, styl. Piče, už se nesmíme nechat zabít, ne? Čtvrtá vlna, bez toho zastavuje, zdechnem. A to byla osma nebo devata, piče, předtím jí, to bylo úplně. Sedmá, myslím, ne? Ne, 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 osma nebo devata, jí. Mám pocit. To byl doje, piče. Ještě jeden tam vzadu. Jo, já jsem vedle něj, tak. O, ale čes. Další deagle. Ztrácím tlouštíku. Přestávám jíst. To je kudá lupičo, potřebuji nespavnout. Hele, tady máme dole pěkně, že... No, pojď sem. Pičo, tak ten mi jítl dobře. To se obrašilo. Jsou zpátky a kačko. Nesmíš moc pikovat, musíš prostě kempit, víš co. Bude tady v této vlně to ještě v klidu pikovat, víš jak, ale kempit, to je na hovno, vole, kempit proti NPCčkám, chápeš? Tedy. Jo, jo, ale pak se respavnou a ty dostaneš sekundy, boom. A jo, že? A najednou si píči. Ale je dobré, že na to, že to jsou NPCčka, na to, jak mají dobře nastavený headshot level, víš jak. Fakt dobře, píčo, ty když je do téhle vytrefíš, tak oni fakt cipnou, víš jak. Jo. Nebo stačí jedna z diglu. No. Tak to je prostě, vole, víš jak. Digl to je, vole, tak brokovnice dal by se říct, víš, že to je prostě velká raže. Piče, ale i oni s toho big, oni s tím diglem berou jak ciby. Fakt, že oni. Celou dobu do mě střílel, celou dobu vedle. A... Oj. A už leží, že? Ty vole, on mi dal, hej, z té brokády mi dal normálně jak ze sniperky. Fakt? Tak rana. Hustě, no. Třebu vestu. Já ho piknu. Tak. Tam by měla být vesta, ne uprostřed. Jo, ale ona se spavnuje nějak malo mi přijde. Terep. Přijde tady uprostřed parku. Tak kepneš. Sedmá vlna, parada. Hele, tady máme. Ty pičo, no tak teď jsem mrtvý, Braško, asi. Ne, nejsem, mladčis. No ale... Úplně, že malo HP, víš jak. Máš tu vestu. Oni se spavli a teď najednou, že boom, víš jak. Oni by se neměli spavnovat v blízkosti tebe. Ale aspoň tak jsem to četl. Tam ty, co musíme tam jsou, tak musíme to pohodlná ráno. Musíme to trochu vyčistit, piče.
A ten Boris jenom čeká, on není schopný z toho. Tak. Bude to nebere piče na tu dálku, to jde. Pičo, oni jsou hned pode mnou. Jo? Kurva jsem se ho lekl, vole. Já ti pomůžu, piče. Máte už ho, ne? Jste na ně tři nebo kolik? No. Já se jenom podívám pod sebe a teď jenom bum, ne? Ta karana, vole. Ze Savny, že? No, kde je ta Vesta? Uprostřed toho parku. Přímo tam, jak máš to. No. Teď tam moc asi nechoď. Teď se tam respawnou. Ty pičo, kolik jich tam je, hej. Ty pičo. No, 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 no. A jsem mrtvý. Ty pičo, kamo, kolik se jich tam naspawnovalo do prostřed? Dva. Tak to ne, kamo. Máš už se na té střeše, kde jsem já? Musíš dělat trošičku takticky. I když to jsou NPCčka, stejně to musíš udělat, bo jak zajkneš na jednu, vole. Fest. Stavě pode mnou, hajzl. Digo, no, zajímal, zabil, ne, nezabil tě, že? Ty to zvládnu. Ne, já mi dal Diglem, vole, takovou jedničku fajnou. Klasika, no. Tak. Digloviny. Já už tady mám pak ten další, když tak už tady nastavený. Ok, začíná zase další ta, nevím, kolika ta už to je vlna momentálně. Tak teď byste měli mít devátou. No. Mhm, devátá vlna. Musím nějak respawnou, vole. Oh. Co devátá vlna, hustě. Pičo, odkud zas? Oni tu na mě střílej, nevím odkud je. Tak vole, ono to je nastavené tak, že prostě ten hráč, který je nejblíž, tak prostě víš jak. Dostává to střílí, víš jak. A to je úplně jedno, na jakou to je dálku, oni prostě střílí, víš jak. To je prostě aimbot. Easy report. Easy report, no, no. Ale tak už jak jinak to nastavit nejde, že? Tak tady si koupím hot dog. Jak šéfko, jde to vykrást? Asi ne, že? Desátá vlna. Styl. A teď zdechnu, ne? To by byl dojet do cívnu. Tak počkej, ono to můžu založit za víc, ne? Ne, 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 tomu... To... Ne, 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 jedna už odehrála, takže ne. Ono to jde založit, jenom založit, ne, jde to nastavit částku. Už to máte dohrané? To je desátá vlna. Oh. Pohoda, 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 jde se vám předsunul. Kurva, oni střelí přes ty křáky, že to nevidím, tam je. A ještě jeden. Vyhrál jste 25 tisíc. Steel. Plus 250 XP. No, připoj se. Tohle to vypadá dobře jak chip. Taká nudle, víš jak. To bude zajímavé, no. Ty pičo, ono to bude zakempit na tom ruském kole, hej. Čum? Tak. A jo, vlastně jo. Že to bude sranda. Já bych tady neměl být moc tak. Pičo, no, já tam šuru, hej. Kurva. To je. Co je? Co to je, stík? No ale oni jsou naštěstí natáhli všude. Aspoň nebude tak těžké. Mhm. Fest.
Tohle to už bychom, tohle to už bych mohl přežít, vole. Mohl bys, no. Přešli si ty chaty. Vy jste moc vyndaní z těch youtuberů. Co? Co tam je v tom chatu? Zdravím, nechci se do videa. Funny, digače, GTACZ je legenda, GTACZ, GTACZ. Tak to jo. Ty piče, ale kolik jich tu je na tom jednom místě? Tu se jich tu naspavnulo, tak piče 6, vole. No jasně, já mám brokovnici smrt. Tady to nebude tak lehké, jak jsme si mysleli. No ale než já doběhnu těm hákám, ty vole. Hlavně asi podle mě oni se nebudou spavnovat rovnoměrně, oni se budou spíš spavnovat tady. Aha. Tady v této části, tady jak jsou ty budovy. No, fest. A Deagle. Taky mám. Kdyby se spavil přímo na tom ruském kole, ne? Jo, to by bylo jedno. Díka mám makačko. Dík na tom skoro si to by byl posek, ne? Dík ne, hlasování skončilo. Dexys versus GTA. Ano, 5, ne, 21. Kdo to je Dexys, bude to nějaký začátečník, ne? Ne. Vůbec nevím, kdo to je. Jo, oni jsou i tady ti buzeranti. To já chci ve volném času zabavit. No, no. Já vždycky jenom musíš zůstat úplně tam, jako úplně tam vzadu, úplně tam vzadu, no. Bo... Jak to je v piči? Bo jak tady furt budeš chodit tam zpátky, jak kretem. Tak se dojebeš. A oni jsou, vole, jenom tu v LS, nebo to je i v SF, vole? Vím, že i v LV a v Kamenolomu je jedna. V LV by měly být taky a v SF to netuším teďka, jestli tam je co je. No, uvidíme. A i kdyby, tak fakt nevím, kam by to narvalo. Tak tam těch míst je, vole. Jo, ne? Jo, jo, možná to, jak tam máš ten... U těch aut. No, půjdeme se na to pak podívat, teďkom pojedeme Kamenolomon, kousek, kousek od toho bordelu. Projedem v LSF, Vžak, teda LS, pak se půjdeme kouknout do toho Kamenolomu. A potom to LV. Že oni fakt ubírají docela dobře. Jak chci. Ne, mi ty jakačka, ej, já mu jenom vůbec, nemo. vůbec, taky na tak aspoň tu bude v brakovnici, piče. Tu a nejradši. Brakovnici si vem. No, já mám úplně malo HP. Si tam zkoušť prapka. No, však už jdu. Hlavně, co nenaspadnu je vedle mě, pičo. No, jasné. Zmrdí. A čum, až jsou přímo vedle mě. Pičo, jak to, že mě hitujou, kurva, čum, kolik mám HP? Já mám 43, vole. Kde jsou ty HPčka, co tu byly přede mnou, ty jsi je vzal? Ne, oni jsou furt tam před tebou. Kurva, odkud mě žerem, vole? Já ho mám už. Díka, jak se otočil, mare. Aha, to je viděl... celé, on se otočil, ne? Viděl jsi to? Ne mi ty japička, ne mi tu vestu. Dík, mi poslal 70, dík, dík, dík. Do píče, no, tak teď to bude. Já doufám, vole, že se ten respawnou píče tady nahoře, bo mě jo, asi že? To je fišlák, jo. No, a Diga, kolik si respawnul? No, ale já mám 68 HP, to není sranda. Bo oni jdou přímo po mně. Nebo je to vyčistím, bražku. Je
to vyčištěné. Ojojojojojojojoj. Toho ruského kočík je nasraný, gej. No tak super, jsem mrtvej. Fakt? Z také dálky shotgunou, ne? Jo. Fakt? Ještě se nepovědám. Tak dojď zatím k tomu molu tady do losohy. Dáme tu stres. Já jsem našel dobrý camp, hej. Kde ti nemůžu ubrat. Ale musíš si pak dávat bacha, bo pičo. Čum, my jsme poslední dva. A už to není prdel, vole, pičo. No jasné, ty kurvo. Asi je fakt nejlepší, vole, jedej nám s tu bojovou brokovnici, hej. Mi to asi fakt přijde jako nejlepší volba. Protože ve výsledku, vole, tady jdeš stejně jenom na blízku, bíš jak. S nima musíš jít na blízku, protože na dálku s nima nemá šanci, protože oni ti na dálku jít toho stejně jak na blízku, bíš jak. Ty jen písička, no. No, to jako pičo. Bíš jak. S tím nic nenaděláš. Přežili jste, no, vlačis. Tak, mám vestu. Hele, ona se furt spanuje na tom samém místě, takže lačis. Tady mám jednu kurvu. Kurva lehla. Smrde. Tak co ti je? Proč ti nebere? Tak co ti je? Co to mám? Tak teď jsem celku v píči. Teď nevím, jak to zvládnu. Jo, to nějak proklíčku. Akorát si budu muset dávat bacha. Fénomé, tak tenhle interiér vidím pokud. Fakt? Čím je Santa Maria Beach, jak máš ten dinner? Hned na startu? No. Hned na startu. Tak přímo tady je to a to jsem teďka viděl poprvé. Pusti. Musíme se schovat, pičo, poslední vlna, vole. No tak, pičo, teď jich je tu jak nasraný. Piče. Kde jsi ty skurve? Za kolik mám prodat metamfetamin? Co? Za kolik mám prodat metamfetamin? Jsi nejhračí, osvětluj to sám. Drogy se neprodávají, drogy se fetují, že? Trp. More, musíme to nějak vyhypovat. Tak pojď tady, jedna hlava. To piče. Tak další a pojď poslední dva, doufám, že mě teď nezabijou, kurva. Teďko, píč, on bude tu ten zmrt. Tak lačes. Yes, vyhrál 125 tisíc. Tak, počkej, pojďme se do minu news, je to construction downtown. Kde je ten survival downtown, pičo, kde to je, vole? To taky musí být někde tu, hej. Downtown? Čo, nevím, kde to teďka je, vůbec netuším. Nevím, projdem LS a pojedem vole na ten kamenolom směr to LV, víš jak. Downtown, pič, to musí být, já asi vím, kde to je, pič. Downtown Los Santos, to je, vole, to máš. Tak tam jsem měl dům, víš jak, ale tu jde o to, že jestli to už není ten, co už jsme dělali asi. Jsi zavolal auto? Jo. No, projedeme to tady nějak.
Ve výsledku si myslím, že už jsme všechny v lese udělali. V minulém videu jsem udělal ten mansion, teďkom tohle to by... No, asi to jsou všechny, si myslím. No, projdem to tak a jedem na ten kamenolom. A když tak v dalším videu je, doděláme ty další, no. Úplně Ferrari klub. Nebo to je Flash? To je Flash, ne? Flash. Hele, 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 ne, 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 to je Team Deathmatch vlastně, že? To je Team Deathmatch, takže to nic. Oj, počkej, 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 zastav, tak chvilku, zastav, tak chvilku. Vagosák, víš? Digon. Rusavný. Digon, to, ta přezdívka mareže, střelec. To není, to není, to není Vagos. Ej, to je jenom jméno. Neváží. Hedik, střelec. Útok, 3 minuty, to sekund. Jo, jsem se dal schválit toho střelce, ne? Vyhodil jsem, jaj, F-ko. Vyhodil jsem text, změň si nick. Že co? Vyhodil jsem text, změň si nick. Jo, no, mám tu ještě ty. Flakač, atlet, bezdomovec. Asi to je downtown, jo, už to vidím, jej, už to vidím. Ten poslední. Tady v losu nejspíš. Tady je stunt? Prostě. To nevíš? Ne. Čum, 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 ale tak tohle to bude masakr tady v té uličce, hej. Vidíš to? Na té minimapě? Mm-hmm. To bude tady v téhle uličce, to bude masakr. Mm-hmm. A teď je tý beatmatch? Ne, ne, ne. A tady bude hodně, hodně, tady bude se hodně dobře kempovat, víš jak? Piču kempovat. Do piče, všude. Byla odstartována. Lomeno... Pojdem to probrat, ne? Jo, jdem si vytvořit nějaký kemp, ne? Tak nic jsem nenašel. Už to někdo vybral přede mnou. Ale co, jako popelnice? Tak vole, jo. Pojď sem a dáme teďkom ten kamenolom. Pojď naskoč, než se to odstart, než to někdo dohraje. Víš jak? Kamenolom? Hm. Ten je u LV, víš? A tak to je jedno, to je tady hned po cestě, víš jak? Ve výsledku, víš jak, jestli to teďko někdo, vole, spustil, víš jak, ten survival, tak stejně to máš, vole, minimálně 10 minut, víš jak, nebo ne 10, třeba 7 minut. Takže když uděláme mi teďkom ten kamenolom, tak to je tak akorát, víš jak. Je event. No, dietring, to mě nebaví. Dík SVK chci za to celé bílé LSPD mode, že 500 mega, jsem mu říkal, protože ty jsi retardovaný SVK mode. Jo, však jo, ale on na tom prodělal, on to bílé LSPD vyměnil, vole, ještě za bílý firetruck, piče, se mnou za to největší bylo na 4C a za ní jsem dostal nabídku 800 mega, že? Takže piče, v té době to mohlo, jsem mu to mohl vyměnit tak za piče 150, vole, a mám nabídku 800, že? Takže to je lačes. A čtyři, za 400 to můžu prodat nahned. Riderovi, pičo, z S4, ale říkám, jebat, pičo, nebudu to prodávat nějakému Afganistovi, vole, Afganistanovi, pičo. Neprodám moje... Afganistanovi? Ne, vole, tak pičo, viděl bys to, aby na českém serveru, vole, vlastně, pičo, nejdražší dům, vole, pičo, typek z Afganistanu, si retardovaný. Teda je... Jsme tady. Vezmeme to burrito. A kolik jich tady ještě v tom mluvil? Kolik, ty jsi tu hral jeden, že? Já jsem tu hral jeden, no. A jaký byl ten druhý? Víš, jak máš tu misi, kde si děje s tím Big Smokem? No. Jak tam musíš zabít ty... Kurva, nauč se řídit.
Jak tam musí to, jak tam Jo, musí ještě ta zabít vesnička, že? ty vagosáky, aha, ještě ta vesnička. Víče, tak kamenolom more a máš team deathmatch, tak, si, tak je retardovaný ten pičus, co mi psal? Jsou, to je tak naschválené na sobě pěkně. Nevadí, no, tak vole, skočím do toho levelu, no, co se dá dělat? Vezmem to dumperem, no. Tam je ta kro... Jaj. Tam je ta kroska, ne? Měla by tu být, no. Jo, vidím ji. Ale kurva, než se dostanu, vole, tak zdechnu. Hej, teď mi ji vlastně otravovat. Naskoč, hej, Sorry, nesrad sorry. mě piče. Já, neskoušej. Jak to vyjedem tady? No, no jo, teď co ku hardcore. Tak veď mě, víš jak, kam mám jet, řekni mi, kde mám jet v tom levelu, víš jak. Jak máš přímo, jak máš toho Big Smoka? Jak tam jsou, jak tam je ten gang těch Vagosů na tom Tu vlaku? vlevo. A jedou furt rovně, víš co? Tak tam má, tak, když ten vlak dojede úplně furt rovně kolem té stanice, tam je taká zboření a to se furt staví. Zboření, no. Stavbu. Je doleva. No, jed rovně. Tu? Furt jed rovně, víš co? First. A pak je ještě ta vesnička, že? Vole, to je Vesnička vedle těchto. vedle, no já nevím, co myslíš. Jaj. Piče. Kokotovi tež něco svěřit. Nauč se řídit, hej. Tak já neřídím se Česku, ne? To je na piču auto. Na piču auto. Na piču motorka, víš jak. Na piču vozidlo jsem chtěl říct. Na piču auto, no. Má to dvě kola. Dvojkolka, ne, vole. Že... To je A kde ono, tu? vpravo, tady, už to přejel. Tohle? Jeď rovně a doprava. Tam vpravo ta Jo, zbořeně. tohle, aha, jo. Tak tu by někde měla být ještě ten. A tu jsi to jako hrál, jo? Místo udělal právě, víš? Jak? Místo udělal. Nice. No, tak nice, bude. Aha, tak to asi ještě nepřidal, to jenom testoval, nevadí. Takže, Možná, vole... asi aj u toto. Hele, neser mě, pičo. No, tak pojď další. Násilí souvisejícími s gangy, mám dvě hvězdičky. Vzal tam ještě tam tu krysu, než uteče. Jebat, jeden. Ale já si po něho jdu, vole. No dobré, no tak vezmeme pičo asi už jenom tu vesnici. Já, on utekl do toho bordelu. To je pičus. Oni nám postřelili gumy, vole. Zákaz hráče zabíjení na baru, ne? Zmrde. Pojď naskoč. Musíme to přestříkat. Jedu, Lester. Jo no, počkej, to by měla být ta vesnička, to by mělo být někde tu, ne? Tohle asi. Počkej, já si počkám, až vleze. Za chvilku bude zpátky, ne? Pojď. Construction. Ale piče, to musí být vole nějaký to, chápeš? Vole, jo, teď to někdo založil, čum. Ten downtown, tak jdem. Počkej, to bude asi trochu další video, no, nevadí. A první vlna. Hned to začalo. First. Kurva, oni jsou fakt všude, vole. Jo, no, tohle to bude těžké jak svinhy. A to si vím, že tohle je první vlna, vole. Že? Oh, he, tady vlevo. První vlna a už má, vole, to, už tu má. Mikro jsem kde. Mimo oblast, jaj. Ještě první vlna celku rychlovka, no ale pičo, je to velké tady tohle oblast, nebude to easy. Nech tu vestu. Pozdě. Za Pozor, teď si tu pelnici se tam můžu tak hezky. schovat, more.
Rovnou můžeš ji vybrat. Nejde to. Ne? Asi to, mám pocit, že to bez tak asi ani nepůjde při tom. Při té minihře, víš co? Ne, to nepůjde, to je jiný svět, vole, tohle, to víš jak. To bude úplně jiný game world. Rychlost, píče. Vole, čas. Ono to je docela rychle. Jo, jo, tady tenhle ten se dá, vole. To je necelá minutka, no. Ale tak v tom LV musí být, vole, někde to construction, vole, víš jak. Musíme projet to LV a podívat se, kde to tam je, tak když tak to video bude mít hodinu a půl, to je jedno, víš jak. Ve výsledku. Jo, tam je. Čo, už má kačko? Jo. Jsem si říkal, že mi nějak moc ubírá, vole. Čtvrtá vlna už má kačko. Masakr, no. Tady budou mít na konci minigun, ti čuraci, bez tak. A ty sniperku, vole. Ale jako piče za sniperku by to bylo lače zvížel. To jo, bylo úplně nestěžoval bych si, no. Ale i to, i ten, vole. I puška by stačila, víš jak. Ale není to ono. Ale jako víš jak, tyhle ty zbraně, to je prostě vyvažené, víš jak. Ale kdyby to byla sniperka, tak by to bylo easy. Pičo, co? Taky hit, co dostal? Co jsem dostal? Aha, dík, tak ťapka bude, tak... A už si lehnu. Tečka na čelo. Já nemám vestu, vole. Já taky ne, no. Kurva, ty mi ji zebral, buzeran. Buzeran, no. Oh, to střelí přímo na mě. Píčo, já už mám... Já už jsem moc, píčo. Já už mám moc málo. A tak jo, víš jak, píčo, jsem malem schlapal, víš jak. Deb. Hlavně mám úplně malo kondice, píčo, jsem byl vyběhat v tom gitáčku. Neber mi ty jabka, prosím tě. Ne, však neberu tě, když mám plné. Já přemýšlím, píče, že vy jste tam ještě nezabili? Aha, jsem se, že pro ně někdo běží. A já jsem musel jít zpátky, bo bych nás dechnul lápka. A je? Tady, pod těma schodama. Dobrá tečka. Přímo mezi oči. A je Digo. Přemýšlím, kde se schovat. A když se neschováš ani ty, vole. Ne, no, tady to je těžké, píče, se schovat. Hlavně kurva nevím, kde se tady nachází vesta a už to je pak patá vlna, co já nemám vestu, je. Asi tak, no. Jo, to se tečkuje dobře. Jo, s tím diglem to je v klidu, víš jak, to se dá, ale... Na kačkem. Tečku. Aha. Styl. Přežili jsme to. Hej, možná jsem našel něco. Co? Tady máš také fajné dveře, kde by se to vždycky dalo nějak zakempit. Jo? Jo, no, to by šlo, piče. Přímo tady, no. Musíte si hledat kempy. Aha, vrátí se na to. Pičo. Pičo, no. Odkud, vole? Já ti jsem za popelnici, kámo, a hej, doslova no moje ty kluky za mnou lítaj. Odešel jste ze survivalu, aha. Dobré, no. Hej, tu je přímo ten borec. Ne, ne. Nevadí, no. Tak hej, počkej, tady je přímo ten borec, kámo. Jo? Jo. Jebe, já ho zabiju. Jo, jdem do piče. Zase, počkej, monstr. Zakouřím si krek, potřebuji nějaké hapka. Stejně to tu někde musí být, hej. Když to píše, že v LV je, vole, ta nové, že to je, víš jak, v tom LV, tak to tu někde musí být. Když tak vezmeš.
Já okradu toho borce, aspoň bude sranda. Zabová tak. Já okradu aspoň. Posek. Okrást hráče. Okrást. Nemůžete okrást toho hráče a ty přednou zmizel. Tak jo. Kaj si? Odpojil. Jsem šel pro auto, počkej tam. Já spíš přemýšlím, vole, kde by mohlo být vlv ten survival, že? Čo, nemám trávu už? Nevadí. Já mám jenom metamfetamin, vole. Úplně žereal. Nevadí, no, jdem to tady nějak projet to lv a jdem najít, vole, to, no, jdem to najít asi nějak. Při nejhorším dalším videu, no. Natačíme 46 minut. Jako mi už aha. Myslím, že ještě nikdo neotravoval. A jo, tak jo, už mi otravovalo pár lidí. Ještě nejdu ven. Vole, mi se to nechce hledat, asi pojedem, vole, na tu vesničku, ne? Ať to zase tak nenatahujem, jestli to nepotkáme jo, prostě. Já nevím, ale jestli tam bude, snad jo. Tak mělo by tam být, ne? Tak ty jsi říkal, že to tam bylo, ne? Jo, tak on to založil, tak jsem se napojil, tak já nevím, jestli tam testoval, nebo jestli to už udělal. Nevím, hej, necháme to asi tak, dáme to na další video. Okay. Takže děkuji za sledování a dalšího videa, se mějte, zdarec.